Krásný páteční večer, milí diváci. Pokud také patříte k těm, kteří v těchto dnech podléhají předvánočnímu stresu, pak vám radím, posaďte se na chvíli a spolu s vašimi dětmi či vnoučaty přijměte pozvání k následujícímu filmu. Pohádková fantazie režiséra Wolfganga Petersena Nekonečný příběh již roky dobývá srdce diváků na celém světě a dočkala se dalších dvou pokračování. Všichni malí i velcí milovníci knihy Michaela Endeho, již se k nám nyní dostala i v úspěšné seriálové podobě, se dnešní večer mohou znovu nechat unést dobrodružstvím malého Bastiena. Ten v něm s pomocí přátel zachraňuje říši fantazie před všepohlcující nicotou.